Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ondřej Bank. Vynikající český alpský lyžař, nebo jak se to má říct správně? Asi tak nějak. Alpský lyžař Ondřej Bank. Je nám velkou ctí, že jste přijal naše pozvání. Dneska je čtvrtek, že jo? Podíváme se tady, co bylo v neděli. Jako je to něco k neuvěření a já, když mě říkali, že budete hostem, tak jsem říkal, ten asi ne, ne. Tak tady je Ondřej Bank v neděli. Kde to je? Kvitfjell, Norsko. Norsko. No, něco strašného, teď to ještě uvidíme zpomaleně. A tady pozor, tady je důležitý teďko. On to tady... rovnou prohlíží. Jo, tady, ne, on ukazuje rovnou na nohu takhle. Asi, že stříká krev, nebo co. Tady to je zpomaleně, podívejte, no tak byste to asi viděl, ne? Včera, no. Včera. Něco strašného, no ale oni vás ty lyže pěkně posekali, jak jsem se dozvěděl, že jo? Trochu jo, ale to bylo, no, 14. 14. v neděli. Mm-hmm. No a dneska tady jako... Ale on celý ten váš příběh je takový, to vaše lyžování je spojený vlastně s bojem o přežití pořád. Že jo, nepojďme to vzít po pořadě, protože mě, já si to nemůžu pamatovat, ta chronologie je úplně stravující. Jedna, která vy vždycky dosahujete vynikajících výsledků, teď taky, že jo? Jste byl pátý a? Sedmý. A sedmý. A vy vždycky se blížíte jako už do fáze, že byste možná začal vyhrávat a do toho přijde nějaký super úraz. A oni říkají, že vy se vždycky vysekáte tam, kde je poblíž kvalitní nemocnice. No ale pojďme to prý chronologicky, tak když jste začal, myslím od první fáze tohle těch vašich, protože to nejsou jenom úrazy, vy pak dostáváte ještě ty nemoci různý, že jo? To by bylo fádní. Ne, tak jak to bylo, kde to začalo? Já jsem se musel ptát bráchy, než jsme sem přijeli, protože toho fakt bylo hodně. My jsme v 15. jsem měl poprvé zlomenou nohu. No to jste lyžoval jako junior teda, zlomil jste si nohu, to vím. Pak hned zase za 3/4 roku znovu, tu samou. Tu samou. Tu samou plus koleno u toho jsem jo, si poranil. Že jste to vylepšil o koleno. Mm. No a potom? Pak jsem jakž takž držel a pak jsem si v Kitzbühelu, když mě bylo 28, zlomil další nohu. Tu druhou? Tu druhou, ano. A vždycky to bylo spojené s tím, že jste byl ve výborné pozici, jo. Formě. Jo. Tak ve výborné kondici, jo. Že? No. No, v Kitzbühelu jste si zlomil nohu. Kde to byly tak vytřeštěný v té nemocnici z toho rentgenu? V Kitzbühelu? Ne, teď. Teď? Teď, v neděli, no. V neděli, jo. Hmm. A proč? Tak oni si udělali snímek té nohy a tam jsou jako ty díry ještě po těch z minulých zlomeninách a šroubech, tak z toho byli trošku zmatený, ale já jsem jim to vysvětlil a říkal, že tak dobrý, no, tak jo. Můžu jít. A jak jste jim to vysvětlil? Řekl jste, tu já lámu každý 2 roky, tuhle nohu? No já jsem jim řekl, že tu TB mám zlomenou 3x a tu fibulu 2x. Nebo naopak. Nebo... No a vy jste pak měl ještě něco, že... Co pak, Pavle? To je divný, že se vám nezlomila ta noha s tou perforací. Perforací? No, dají to papír, se taky perforuje, aby se lepší trhal. Jo. No. Ne, to právě jako tvrdší. Tohle on má zvenková, to je dobrý. No, ale vy jste měl nějakou nemoc, že jo, že nevěděli, co vám je přece. No, doteď nevíme, co nevíte bylo. Doteď, no. Co to bylo. A co to bylo, jak se to projevovalo? A taky to bylo uprostřed sezóny nějak, nebo před sezónou? Před sezónou, no. To byla první sezóna, do které jsem si jako věřil, že budu dobrý. No. To fakt jsem byl jako našláplej a no, měl jsem asi 5 roku teplotu a 38,5. A oni vás studovali, že jo? No, udělali všechny testy, všechno, co prostě mohli a nějak na to se nepřišlo, no. Jako na co se nepřišlo? No, co to způsobuje a to, no. A jak se to vyléčilo? No, tím, že jsem poslední týden zvracel a byl na záchodě celý týden a tak nějak jsem se pročistil, nevím, prostě to bylo poslední fáze. Seděl jsem na záchodě a zvracel jsem do sprchy vedle a já byste si udělal takový sendvič, jako.
A to už mě rozesmívalo fakt docela, to bylo vtipný, protože tam už jako... A jsem říkal, že to je fakt zajímavý, no, takže... A komu jste to říkal, on tam byl někdo vedle? Byla tam Tereska, která se mě starala moje přítelkyně. Vaše přítelkyně. No ale nemáte někdy pocit, že to je trochu hodně, že to je vlastně nebezpečný, teda nemyslím teď ty nemoci, ale třeba to lyžování, v jaký rychlosti se tohle, tak 140? Tohle bylo tak 100. 100, jenom. Já jsem přinesl dárek, protože jsem tušil to téma. Jo. No, tak to je pro vás... Jedna. Helma. No, helma. Tak děkuju moc krát. No ale krásný je, že pro to je... máte. Klidně. By se měl na jahody, vy. To máme my na adrenalin, víš. No ale to je, ta vaše značka je Vagus, že jo? Jo. To fotěj, vidíte? Jen vezmu helmu, ale... No ale vy jste to vymyslel proč? Vy jste říkal, že se vám nelíbila ta móda celkově, že jste si chtěl udělat něco podle svého gusta. Mm-hmm. Nejdřív jo. Brýle a pak jsme začali dělat přilby, protože jsme zjistili, že ve vesnici vedle, kde bydlím u nás na Šumpersku, se vyrábí přilby pro další firmu známou, tak jsme to tak nějak využili. No ne, co se vám nelíbilo na té módě, na té oficiální? Oficiální, no, byla nudná. No. Jako čím? Tím... designem, barvama. Že to mají všichni tak trochu, jo. No. No a tady zajímavý je, že v Hledišti tady máte přítele pana Hudce, že jo. Mm-hmm. Což je taky lyžař alpský vynikající, že jo. Ze Šumperka. Byl bronzovej. Mm-hmm. On je taky ze Šumperka, ale on závodí za Kanadu, že jo. No, no. Pane Hudče, jste tady? Tady je. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás. Jste se přišel podívat tady na kolegu? Mám ho hrozně rád. Tak... Jo, to si ho užijte takhle, protože s ohledem na to, jak jezdí, no. Je to něco strašného. No a druhá věc je, jak to probíhá při tom pádu? Tak to nevím. No ne, tak když se proberete, tak co první je? No tak tady právě jste měl pravdu, že tam stříkala krev zrovna. A ukazujete právě. Tady. Mm-hmm. Já jsem si myslel, že mám otevřenou zlomeninu, protože to bylo fakt tak jako docela hodně otevřený, ale pak to bylo jenom jako takový škrábnutí. No. Jo. No ne, ale když se proberete po té nehodě nějaký, tak co první jako vás napadne, nebo co dělat, pokud se člověk proberete? Ne? No, tak právě kontrolu celé to tělo, co jsem si zase jako udělal a postupně jako zjišťuji, jestli jsem si funkční. Něco udělal nebo ne. No. No, máte malý dítě, že jo? Mám, no. Jak je starý? 16 měsíců, no. No, tak já nevím, jestli to takhle jde lítat po horách pořád. Co paní tomu říká, že takhle? No ona mi poslala hned po tom pádu SMSku nebo MMSku, kde má malý Albert přilbu na hlavě a tam napsala jako, že na to kašlu na to, lyžař s ní nebude, nebudu se nervovat celý život. No to chápu. Já taky. Já proto nelyžuju. Tak to máte na moped teda tím pádem. Ne, ale to děkuju moc, jste krásný, no nicméně, my jsme to ani všechno nevíme, jste řekl jenom ty nohy a to bylo ještě víc, jo, těch úrazů. No, něco málo, a jako to asi není úplně důležité. Jako vy to považujete za drobotinu, no? No, ne. Jako co třeba? Já nevím, no, tak ta ruka třeba, nebo menisky. Menisky. Tak, no. Čili ten spodek je malinko oddělaný, nohy, jo. Ruce teda. Já jsem vlastně zapomněl na čelist. Čelist ještě? Čelist, no. Jak jste si udělal čelist? To bylo taky zajímavý, no. A vy to popisujete s takovým zájmem, jako. A ono to je hrozně zajímavý v těch nemocnicích. Já už jsem jako velký odborník třeba na kolena. Jo. A kde jsou nejlepší na kolena, když jsme u toho? No ve Vailu v Americe. Jo. A i na ramena, tam jsem si vyklubil to rameno, tak ještě jsem zapomněl. No pomalu to z vás leze, že jo? Takže kdyby někdo chtěl doporučit jako kliniku, tak vím. Jo. Vím, no. A tam jako všechny klouby dobrý. Dělej. Tam jako super, no. Tam, aha, a tu čelist, to jste měl kde? To bylo v Chile, no. V Chile? V Chile. Tam jsem se trošku bál, musel, jo. A vy jste si předazil teda? Na 8krát. Jo, na 8. Jo, pán je fajnšmekr, takhle. Říkali, no. Na 8krát? A jak dlouho se to pak jako léčilo? No tak 14 dní jsem jedl jenom zmrzlinu. A pak jsem začal... lehce rýžit. Takže je život, ty zahrádkáři, vidíš to? Zmrzlina. A vy jste to teda v té Chile vám léčili? No to bylo hodně zajímavý potom vlastně, jak jsem byl třeba, jsem byl půl roku nemocnej
A to pak, byla ta neznámá nemoc? Neznámá nemoc. Ta trvala půl roku? Ano. Ježiš. Pak o mě natočili 13. komnatu a když bylo poslední natáčení, tak jsem si u toho natáčení jako vyhřezl plotínku. U natáčení? No. A jak jste si vyhřezl plotínku při natáčení? Já jsem jim ukazoval pozdrav slunce a... Jste ukazoval pozdrav slunce a zůstal jste v něm. No to bylo, no takže jsem se dostal třeba 4 měsíce z toho výhřezu. A z týhletý 13. komnaty jste se 4 měsíce. Tam začala 14. asi nebo ne. A takže 4 měsíce jsem fakt na tom makal a bylo úplně zázračný, že to jako se dal dokupy a to všechno. Tak jsme vyrazili do Chile. A když jsem se začal cítit dobře, tak jsem tam ten praporek potkal a takže 2 měsíce jsem jedl ty zmrzliny a tak. V Chile nebo jako jste se vrátil? To jsem se vrátil. A tady jste si zmrzlinařil? Tady jako. Jsem si zmrzlinařil a pak jsme říkali, že teda to zkusím, jako že teda dobrý. Že... Tak jsme jeli na další závody a v tom za 2 závody jsem si vykloubil to rameno. Aha. A to už jsem a si jak říkal... jste si ho vykloubil? No právě, že tak, že jsem ani nespadnul, jenom jsem položil ruku na sníh a on byl venku a... No takže zase další 2 měsíce. Jste položil ruku na sníh a zůstal tak? Tam už jsem si říkal, že... V jaký to bylo rychlosti, to položení ruku na sníh? No, tak 110. No. To bude ono. Tam to bude ono. Já to dělám taky, ale ve stoje, jako... To se vám nestane nic, teda mě se může taky už vykloubit. No čili, tak jste se vykloubil rameno, takže jak dlouho kurýrovačka? Kurýrovačka 2 měsíce a pak jsem jakože zkusím teda mistrovství světa. A tam jsem zvládl 1 závod a v tréninku jsem si narazil koleno. A měl jsem zase 2 měsíce berle. Takže to byla moje poslední sezóna. Vám je ten rok krátkej na ty úrazy, prostě. Takže to byly moje poslední 2 roky jako před touhle sezónou. Před touhle sezónou. Vždycky jedna jízda, 2 měsíce kurýrování. Ale jízda výborná jako. Jo, šla, no. Šla. No nemáte někoho, kdo by vám třeba s tím zkusil nějak psychicky pomoct? Že byste se víc soustředil na tu prevenci? Prevenci? No, říkat si, mám ruce, nohy, klouby, měl bych jo. Na ně myslet. Jo. To mi říká právě přítelkyně, neližuji. Neližuji? Neližuji, no, prevence. To je asi jediná asi tady. No, ale tak, jak to vidíte, odhadem? Teďko byste si mohl dát volno, ne? Úplný, aby se vám nic nestalo do podzimu. Než napadne sníh, byste měl být doma. No, já jsem právě chtěl jakože zítra něco vyzkoušet. A co jste chtěl? Co jste chtěl? No, my máme o víkendu ještě 1 závod a já jsem s tím docela dobře. Jo, takže bych máte jako... 15. od neděle. No, ne, říkám, jenom to zkusím zítra, jestli to půjde a to, ale jinak si dám do toho podzimu volno. A to máte, ty stehy máte zahojený už? No tak jako na půl, oni říkali no. 7 dní, říkali. Je to od neděle, že jo, čili... A tak ty stehy za stolik ne, no, nevadí. No, abyste si neroztrhal znova třeba někde, že jo? No, to říkám, to by za stolik nevadilo, ale... No, vy to berete jako bundu, že jste si rozepl. Že jako si rozepnete bundu, tak vy si vyndáte stehy takhle. No, ne, ty stehy fakt jako nejsou problém, ale... Ne. No pro někoho jo, pro někoho ne. Tak já myslím, že byste se měli víc opatrovat, myslet na svoje zdraví. Asi na to budete muset myslet. Budu se snažit. No, když jste doteďka nezačal, je to otázka. Ale doufejme. Ondřej Bank.